Ahoj, děti, jsme na straně 5, nadepsané A5 a pustíme se společně do třetího cvičení. Tak, vidím tam nějaké krátké zadání, tak to půjde rychle. Ano, počítej. Hmm, počítat, aby tahle ta řada nějak asi fungovala. Tak první zkusíme společně. Tak. Tady máme 5, Matýsek říká ještě plus 5. 5 plus 5 rovná se 10. A pozor, tady je obdelník, takže já musím desítku z obdelníku. Tak. A teďka tady je 10, tady je 12. Jak se dostanu z desítky na dvanáctku? Co udělám? Musím dvě přičíst, tak to musím z oválu. Plus 2. Tak, rovná se 12. A teďka zase počítá 12. A to, co tady Matýsek přidává, plus 6, rovná se jo, 18. Tak to musím zase tady obdelník. No a teďka z 18 na 15. -ku. Pozor, to budu ubírat, kolik uberu. 3, takže minus 3. Tak, rozumíte? Já si myslím, že ano. Takže tu druhou řadu zkusíte dopočítat sami. Fajn. Přerušte video, za chvíli porovnáme řešení. Tak bezva. Tak jak jste přemýšleli? Tady je 20 minus 3, takže zde máte 17 a pozor, znova 17 minus 6, to se rovná 11. A teďka, jak se z 11 dostaneme na 14, přičítáme kolik? 3. A už jsme na 14 a vrátíme se zase na dosítku. Tak, minus čtyři, tak, takhle jste uvažovali a uvažovali jste správně, tak, výborně. Hele, co kdybyste vymysleli takovouhle řadu podobnou pro svý spolužáky, hm? to by mohlo být zajímavé.